Maltéze. Koho? Já jsem pana. Asi proto, že tě poučovali, co? Miláčku, jsi úžasný. Jsi fantastická. Jsi prostě jedinička. Pospěš si, prosím. Bolí to, ale musím tě i hned opustit. Miláčku, jsi úžasná. Jsi fantastická. Jsi zkrátka jednička. Ale pospěš si, prosím. Za chvíli musím jít ve službě. A proč? Služba volá. Po, služba je služba. Můj strýc byl dokonce hruchoněný, ale klobouky nežral. Co je, stalo se něco? No, fuj. Pane, váš kůl, nám sežral klobouk, potvůrka. Dobrý den, pardon. Nedejte se vyrušovat, to jsem já, strejček Vezinec. Svába tu ještě není? Přichází rybár na svatbu, přichází brzy. Ano, je tam Sichravo. A kde je Fatima? Ještě není doma. Krabice se nesmí otvírat. Je to překvapení pro Helenku. Helenka bude ráda. Jo, něco bych sněl. Skočím si do kavárny na sousto. Až půjdete na radnici, zavolej. Ano, zažvem. Ne, nezavírejte. Já se vrátím. Ještě pusíku na rozloučenou. A ještě na čolíčko. Taky elegantního poručí. A vyjdu potom hledat nebo jen zvíře ti v koní ven. Pane! Tím chtěl říct, budu zasit. No nedělejte to. Pane! Srbata je na slovy a sakra do nahoru. Pan Norman Kurtyže Cecilii. Vyhoďte ty lidi, když jste se z toho asi vyhodnit polský odkála, ne? Schojete se tady na okoli. Vyskupte, ručte to! Otrdo, nezačínej zas! Pro boha, co jsem zase udělal? Ty a kručná srdba je dor, krásný pohled, pane. Mlč, jde o to popat, to nevíde. Ty mlč! Sám, pulický uměrku, do nevěsti na tvoj. Mě to stále píchá. I mě to píchá. Ukaž se, střenku. Dovolte. To je moje nevěsta. Nebojte, pane panináre, on je neškodný. A pak i spolu vyrostlí, to by se nemohl podívat, co jí píchá. Bez tobou to ale odejít nemohu. Pro boha, a co mám teda dělat? Pít se se mnou? Souboj na život a prd! Souboj! Vidíte, co děláte? Vodu rychle! Pane, děkuji. Ne pro vás, pro vaši paní. To není moje paní, to přece víte, to je paní jednoho pána. To pije, ne? Tak jsem tady. To vidím. A mě zpocení, slečno. Jste brzy, pane Tarvidie. Já za to, slečno, opravdu nemohu. Stával jsem v 6 hodin ráno. Bože, to je horko. Musel jsem si bavit snídaní, holil jsem se, umýval. Namítil jsem se, splákl. Znovu jsem se namítil, splákl. Pak jsem se utíral. Pak jsem teprve snídal. Dobrá, ale to mě nezajímá. Ale slečno, já musím ráno jíst, co by k tomu řekli moje žaludeční vředy. Karle, vezmeme se! Ano, to je nápad! Jsem tak ráda, a ty mě svarba. Kdy? Hned. Ano, hned. Tedy hned ne. Víš?
Dnes už něco mám, něco velmi důležitého. Očkování proti zimnici a koleře, ty Perzii, víš? No přece, Kláro, nechceš, abych ti tam umřel. Ale potom, Kláro, svatba hned. Hned? Hned. Víš, ale teď prosím, ten kloubou, víš, ta paní, teda ten pán, teda ta její hlava na něho dost mítně čeká. Podívám se po něm ve skladu. Pane generále, tady je už švagr, odečí nevěst a budoucích chát. Pana Falinárda má připravenou věc. Ano, Klotildo, máš pravdu. Řeš, bude to řeš, u nás v rodině je to tradice. Při každé příležitosti mazec a těch psů vyražený. Mám přeci ne, ten ještě se vyjevne. A když si to vyslíš bez toho zvaní vydržet, dej si raději na oku králík. Kde pak králík? Králík ne? Posance já nevím. Oboje, dědečky! Nemůžu na nic zoumat!
pěkný to bez ten pate. Pane, ale my ho napálíme, že mi pomůžete. Kavalír, takové věci věděl. No a co ten pokrát? To musí být ale vůte! Já jsem ti ještě nepřinál svůj dár za 500 franků. Pojď a zkus jej. Pane! Krásný! Madame měla ještě různá přání, ale už ne. Emile, co se děje? Madame, co tady ještě děláte? Nebuďte rada, utrzí, vymlčte, z vás bude za chvíli mrtvola. Mrtvola do otravy se zasvát. Pane, zálek běží z pistolí, ruce manžel této dámy. Co, co to má, pistolí? Postel, všechno srovnám! Zlá!